Takže čau lidi, já jsem Tofi a vítám vás u druhého videa. Minule jsme si ukázali tady to agar.io a dneska se podíváme na Portalizer. Je to taky dobrá hra, já už jsem si to hodně rozehrál, takže jsem na vyšším levelu, myslím, že všistce. Ano, všistce. A teď mi to hrozně moc řve, takže já si radši vypnu zvuk a dáme se rovnou do toho. Předem bych chtěl ukázat, že jsme na Android, že to točím na Androidu. A tady uvidíte, je to moc složité, takže já se musím dostat až úplně nahoru, to jsou těžké úkoly. No, je to prostě na mysl. Vím, že já takovýhle typ moc nejsem, takže si to zkusím nějak překonat. Ježiši, já tamhle do toho musím skočit. A teď tady do toho červeného, aby mě to tady takhle vymrštilo až nahoru. Hop, ne vedle. Tak, ještě jednou. Hop, a jsem tu, viděli jste? Když takhle do toho skočím, tak mě to vymrští, jako kdybych to byl v té stejné přitažlivosti. No a teď tady to je dalekohled, že si takhle můžete přiblížit a střelit tam ten portál. Ježiši. A tím zase znovu tím ho vrátíte. A teď jsem si to střelil tamhle ten portál, když do toho znovu skočím, tak mě to vymrští až sem na tu plošinku. Takže pozorně sledujte. Hop. No, tak teď se mi to moc nepodařilo. Hop. Hop. Ježiš, na knoflík. No, takže musíme celý zase od znova. Tohle mi vážně vůbec nejde. Tady jsem se prostě zaseknul. Tady prostě zaseknutý možná budu. Dneska mi to vážně nejde. Ach jo. Já nevím, co vám vůbec mám říkat. Já prostě jsem úplně beze slov. Já nevím, o čem mám se bavit. Já si nebudu točit žádný Minecraft. Mě to moc tak nebere. Mně to přijde takový, no prostě hraju to dost, akorát, že prostě nejsem na to vždycky připravený na natáčení. Nejsem furt připravený na to natáčení, furt mi tam něco nejde, furt se mi to laguje, no takže crafting teda natáčet nebudu. Teď přišel brácha, takže ten vám taky tady něco poví. Potřebujeme jít tam. Takže to tam střelíme. No co pak? Kuba teď čekat, Jo. Já vím. Ach jo. Takže já myslím, že tady bych to potřeboval, že tady to by bylo hodně zdlouhavělý, že to potřebuji nějak ukrátit. Takže tady si to takhle střelíme. Ne, tak. Ještě blíž. Hop. A teď tam skočíme. Hop. Tamhle si to střelíme. Krásně. A sem si střelíme zelený portál. Hop. A hop, jdem. Aha, to lítá. Tak to jo. Ne, tím se nelítá. Ne, nestihnul jsem to. Ach jo, proč furt mačkám tady to? Tamhle do toho. Tak
takže si počkáme, až spadnem. Rychle spadni. Hop. Je tam, už vidím odraz. Tak a teď si to musíme střelit. Jsem zelený. Jsem zelený. Jsem zelený. Zelený. Zelený střel se. Jo. Je tam. A teď koukněte. Hop. Boing. Tak. Vezmeme si tady tu kostku. Tak, takhle si ji vezmeme. Vezmeme si ji. Dáme ji na tlačítko. Hop. Tak, necháme ji tady. A teď znova celý proces ještě od znova. Teď slibuju, že se mi to podaří. Teď už jsem v tom najetej, hop. Tohle mi vážně nešlo. Já nevěděl, jak to mám udělat. Tak, dáme sem červenou. Červenou dáme sem. Do toho skočíme, vymrští nás to sem. Takhle si dojdeme až na okraj, dám si dalekohled. Sem si střelíme zelený portál. No. A teď do toho skočíme. A jsme tady. Teď si sem dáme červenou. Takže červená. Sem zase. Zelená. Tak. Teď konec pomaličku skočíme, abych měl na to čas. Tak, hop. A už se tady obrací. Červená. Soustředíme zelenou. Tak, honem, pojď. No. Kurník. Fix. Takže teď konci to musíme střelit sem. A skočíme tam. Jo, podařilo se mi to. Takže to bude pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím. A tyjo. Příště si ukážeme, jak se dostaneme přes tady to nejdroví nějaký. Takže já se s váma loučím. A počkejte, teď si mi to tady nabíhá. Se s váma musím rozloučit. A já se s váma loučím.